Hřejmě mládí, prohlásil před malou chvilkou mimo záznamy kamer David Limberský. Tak jak se cítí po 400. startu v nejvyšší soutěži? Tak cítím se dobře, protože to byl vítězný zápas a před zápasem jsme si psali s Milanem Petrželou a ten měl shodou okolností 400 taky tady v Brně, ale prohráli. Tak nechtěl jsem to přivolat, my jsme vyhráli po boji a jsme rádi, že si připisujeme 3 body. A evidentně vás to bavilo, určitě si to myslím nejen já, ale také Ondřej Pachlopník, kterému jste docela nakládal v první půli. Tak to jsem nechtěl nikomu nakládat, já se snažím furt hrát stejně, jak umím a... Tak Davide, ona to nebyla náhoda, že ten Jean-David Bogel tady stepoval polonahý. Já myslel, že jde po mně na rozhovor. No, teď jak mám ty řídký vlasek, budu vypadat blbec. Ale vůbec. Chci se zeptat, 400 zápasů v nejvyšší soutěži za ty roky, co jste odehrál ve Fortuna Lize. Co jste začal dělat jinak, nebo jaký je ten recept na to odehrát takovou porci zápasů? Tak především je to životospráva, kterou dodržuji. A musí se ti taky vyhýbat zranění a udržet si stabilní výkonnost, takže těch faktorů je hodně. Ta meta je určitě obdivuhodná a doufám, že ještě není konečná, že ještě nějaký ten start přidám. No, když jsem viděl výzdobu vašeho bytu, tak to by si zasloužilo nějaké zvětšnění na zdech, ne? Tohle jubileum. Uvidíme, možná něco vymyslí manželka. Dneska má narozeniny, takže vlastně je to i dárek pro ní a můžeme lehce oslavovat. Vlastně nemůžeme, v úterý máme pohár, takže nemůžeme. Já vám děkuji a vše nejlepší. Díky moc, mějte se, naschle, díky.